Tak kudy? Čo? Tade ísť? Čože? Fakt? Hej, som taká rada, že sme to dali. Jo, ešte, že ja som šla na všetko. Ja som bola posledná. Tady ten chrám, co kolem neho procházíte, to je bohyně Hér, že ho tady postavili. A vlastne ty chrámy měly vždycky uvnitř kultovní sochu, tady tedy při tom případě Héry. A vždycky tam byly buď kněžky, když to byla bohyně, nebo když to byl Bůh. A tam předtím, to, co jste obcházeli, to byl vlastně obětní oltář. Když sem přicházeli, tak dávali nějakou oběť na ten oltář. Takže před každým chrámem, před tím abatonem, abaton byl, se procházelo do jeho a vlastně nejdřív tam do toho prostoru, kde byla ta sucha kultovní, tam už ty věřící jako nemohli, jo, ty lidi. Věřící, no. Už ideme preč, my už odchádzame. Nie, nevrno stoj bez nás. Už to máme, jo? To ako to, to sa nemusí stojiť. Ma toho stojí 20, môže to byť ráno, že som tam hlavne. Ja sa srebiť, aj vykotem. Nemáš za čo.
Nevím sice, jak tam vypadám, ale jmenu to je jedno. No veď proto jsem chcela, že aj viacej. Thank you.
todas las enamoradas. Aquí se puede ver. Viene. ¿Ya te tomaste tú? Byl to vlastně